Za vínem na Podluží nazvali vinaři z Tvrdonic a Kostic své otevřené sklepy. Tentokrát návštěvníky neprovázela jen vynikající vína a domácí kuchyně, ale i série přicházejících a odcházejících bouřek. Pro letošní rok jsme otevřeli 18 sklepů. Tak jak vidíte tady v okolí, dojeli nám sem Praží 1 kávy z Moravské Nové Vsi. Občerstvení tady máme bolfíky z Moravské Nové Vsi. Tady za mnou vidíte italské speciality přímo z Kalábrie. My se vrátíme ale k tomu, co vlastně se dneska tady nabízí. To znamená 18 otevřených sklepů, to jsou pouze v Tvrdonici? Máme to již tradičně spolu s obcí z Kostic. V letošním ročníku se nám přihlásili z Kostic pouze dva vinaři, třetí je tady na sklepě základní organizace. Zbytek jsou tvrdonický vinaři. Máme připravený doprovodný program ve formě zábavy u cimbálové muziky a můžou zde návštěvníci projet se koňským povozem. Máte vy to nějak specifikované, nějaký množství vzorků, které za vstupenku mohou návštěvníci degustovat? Už asi pátým ročníkem to nechávám na samotných vinařích, ohledně nabídky. Specifikace starších mladých vín nedá se říct úplně směrodatně, co je lepší. Kolik letos předpokládáte účastníků a co všechno za vstupenku návštěvníci obdrží? Letos předpokládám kolem 300 až 400 účastníků, co se týče těch platících. Ve vstupence, aby jsme snížili trošku náklady nebo cenu vstupenky, tak jsme nechali degustaci vín, která činí 350 korun, koňský povoz, kterým se můžou povozit a vlastně máme tady ještě minibus, který převáží návštěvníky mezi oběma obcemi. Vydali jsme se na start, který je již tradičně v krásném a opraveném přírodním areálu v Tvrdonicích blízko Moravské chalupy. My teď momentálně tady stojíme u sklepu Českého zahrádkářského svazu v Tvrdonicích a já mám vedle sebe vinaře pana Miloše Rozbořila a ráda bych se zeptala, co uvnitř je vlastně tady v tom sklepě. Tady v tom sklepě je jenom prakticky zasedací místnost, jo, nějaká taková místnost pro občerstvení a sklep, který je momentálně prázdný. Vy se třeba tady jako vinaři scházíte, abyste rozebírali, jak bude tady ta akce vypadat? Ano, v této klubovně, na tomto sklepě se scházíme, zde teda organizujeme vůbec tu vlastní akci těch otevřených sklepů v Kosticích a v Tvrdonicích. Pan Miloš Rozbořil je jedním z hlavních organizátorů. Uspořádat takovou akci chce i hodně zkušeností, zvláště dobře zvolit termín, aby se nekryl s dalšími akcemi v okolí. Taková akce se musí připravovat rok dopředu. Že napřed je to teda o tom termínu, aby to sedlo, aby jsme si tady navzájem nekonkurovali s jinými akcemi. Takže už letos třeba jsme to posunuli od těch 14 dní dopředu, předtím jsme to mývali druhý týden v červnu, ale bývávali slavnosti pivní v Břeclavi, kde nám teda tak nějak odebírali ty lidi, kteří by jako došli a šli radši do Břeclavi, tak jsme to přesunuli, no teď zase ten týden před jsou slavnosti, takže jsme to posunuli až na tenhle termín. A uvidíme teda, jak se nám to osvědčí. Někteří vinaři z Tvrdonic se zapojili nově a také otevřeli svůj sklep, jako například pan Svatopluk Uher. Zapojil jsem si poprvní do této akce, protože jsem chtěl podpořit tady ty vinaře a tuto akci, protože je to pěkné, když se tak slezou ty vinaři a už to upadá. A nikdo už to z těch mladších to nechce dělat. Takže proto jsem se tady zapojil. Já tady nebydlím dlouho, jo, 10 let a dělám to víno, ale chtěl jsem zkusit tady tuto akci podpořit. Je to významná akce a hlavně i pro nás, jakoby pro region, protože se snažíme dostat sem jakoby lidi i z širšího okolí, i vlastně z celé republiky, ať poznají vlastně i krásy tady našeho regionu. Jaká parta jste vy vinaři z Tvrdonic a z Kostic? Já si myslím, že spolupráce funguje víc než dobře. Snažíme se pozměnit plány, dělat akci od roku líp a líp a určitě se máte v budoucnu na co těšit. Přesunuli jsme se z Tvrdonic také do Kostic k vinaři panu Janu Kučerovi, abychom se jej zeptali, jaká vína jsou u návštěvníků populární. Zde jsme také potkali již zmiňovaný koňský povoz. Degustuju vína, které neznají. Já třeba tady mám Malverinu, Cerazon, Gris a Sauvignon Gris a takové, že oni jsou zvědaví na ty odrůdy.
Takže vnímáte, že vlastně je zájem o takovéto neznámo, jako co by to mohlo znamenat? Určitě jsou klasické odrůdy, Miller, Wertlin, Vlašák, Rýňák, Palava, Hiberna, to jde, ale lidi jsou zvědaví s těma novějším odrůdama, co bude. Otevřené sklepy jsou přehlídkou vína, domácí gastronomie, přátelského setkávání a dobré nálady u vínka a hlavně jako akce pro veřejnost mají jednu velkou výhodu. Na akcích, jako jsou otevřené sklepy, je nejlepší to, že když náhodou prší, tak se můžete schovat třeba do sklepa. Tak se určitě zastavte na některou z akcí vinařů z Kostic a Svrdonic. Na zdraví. Na zdraví.